Ahoj, škoda, že ti Artý strhal píseň. V tom speciálu zpívat budu. Podstatou Vánoc je dávat a Artý nechce kazit ducha Vánoc tím, že mi nedovolí dát můj talent lidem západního Ohája. Tedy těm, kteří mají kabelovku. Když už jsme udávání, byla by to asi ostuda objevit se poprvé v televizi a nevlízkat tam jedním z tvých velkorysých dárků uvedených na mém seznamu, že? Ty chceš ode mě dárek předem? Až tak jsem to nemyslela, ovšem je to hezký nápad, dobrý. Tak jo, jo, tady je. Vida? Obvykle bývají v krabičce, ale... A takže? Kde je šperk? Víš, to bylo trochu nad moje finanční možnosti, ale pak jsem viděl reklamu, že můžeš v Africe adoptovat prasátko. Dáš asi tak $2 měsíčně, krmí se rok a pak tam má rodina jídlo na měsíc. Tak ty jsi mi dal mrtvé prase. Není mrtvý, musí se napřed vykrmit. Jsem vegan. Podstatou Vánoci hlavně dávat a... proto jsem ti dala velice jednoznačný seznam. Hele, dostat prasátko je moc hezké. Africký prasátko. To už je jedno. Já si toho vážím, ale ten můj seznam máš právě proto, aby ses nemusel takhle strapňovat. Nechci přece tak moc. Chci to, co stejně mít budu. Chci jen to, co mi patří. No tak to prasátko dám radši mámě. Tak to je přímo vynikající nápad. Budou to nejhezčí Vánoce.